Dobrý den, poprosili mě tady z Vision Game, ať vám předvedu naši novou hru Last Train Home, takže se do toho můžu pustit. Na začátku je krátké video, které vám vysvětlí, o čem celá ta hra je a co se tehdy stalo. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco bílá armáda vznikla proto, aby se rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k rudým či bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciozního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. A teďka se dostaneme rovnou do první mise, ve které se hráči dozví ještě něco víc o pozadí celého konfliktu. Hlavu hore, kapitán! Treba zkontrolovat vlak a můžeme vyrazit. Počul jsem, ako sa chválíte, že budete lepší major ako já. Nuž, uvidíme, ako vám půjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovat s místním linárom, zatiaľčo zvyšok legionárov bude strážit vlak. Jak můžete slyšet, tak celá ta hra má takzvaný autentický dubbing, což znamená, že jako jedna ze čtyř možností je vybrat si tento dubbing, který kombinuje češtinu, slovenštinu a pro nepřátelé potom ruštinu. To nie je dobré. Rychle! Samozřejmě můžete si nastavit titulky v jednom z 11 jazyků, který podporujeme, abyste rozuměli případně těm věcem, kterým rozumět nebudete. Unáhlejte se a pozbírajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Ano. Rozumím, jako by se stalo. Tak, máte za úkol pozbírat nějaké zásoby? Skončila, blíží se zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme se porozprávat s mlynárom. Statok nie je daleko. Pojďme. Ano, pane. Proto mě major posílá ke statku, tak vyrážím na statek se podívat. Hledám kryt. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinnostou pokusit se mu pomoct. Ano. Otevírám dveře, abych se podíval, co se tam děje. Přišli jste zabít i mě? Ne, pane. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašem mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševic. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmítnete spolupracovat s Červenou armádou. Červení, kteří zapálili tuto farmu, sa nesmú dozvedieť, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Tak dostal jsem rozkaz proskúmať koleje před námi.
Takže vyrážím tady nahoru. A musím tam dostat průzkumníka. Hej! To červený zabili rodinu tej mlináky a všetko spálili. Zaslouží si smrť! Oho, voják. Červená armáda se bude zodpovědat za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále jsme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dost rečí. Naspäť do vaku. Možno cestou najdeme další zásoby. A první dvě mise jsou takové svázanější a jsou více příběhové, aby umožnili hráčům nasát ten setting, nasát to historické pozadí, na kterém se ta hra celá odehrává. Naši vojáci už dlho neviděli žádnou akci. Čo keby jsme si urobili střelecké cvičení zo strašákmi? I tak tady mám nějaký vedlejší úkol, kde můžu zkusit rozstřílet strašáky. To nejsou strašáky. To jsou vypchaté čarodějnice. Pozor na Babu Jagu. Vrátím se k okolí zpátky. Menej rečí, viac strýlania. A to je další strašák. Podívám se. Pozbírám tady ještě nějaké zásoby po cestě. Už jdu. A po kolejích se vrátím zpátky k vaku, protože v misích je potřeba se vždycky dostat do nějaké bezpečné oblasti, aby se vojáci mohli dostat zpátky do vlaku. Tu máš, Baba Jaga. Ano, pane. Vedlejší úkol jsem splnil a můžu se tedy vrátit hned k vlaku, abych se dostal do druhé části hry, protože ta hra se skládá ze dvou částí. Těchto misí a potom ze správy vlaku, v rámci které se snaží hráč dostat se až do Vladivostoku. Takže tady jsem dokončil misi a můžu se přesunout do druhé části, která je správa toho vlaku. Po misi se můžu podívat, jak jednotliví vojáci získali zkušenosti na rozpis různých vedlejších cílů, které jsem splnil a jaké zkušenosti jsem za to dostal a co jsem v misi nazbíral. Potom se dostávám do správy vlaku, kde mi major Gazdík vysvětlí, co se děje. A moji vojáci mohou díky různým svým charakterovým vlastnostem ovlivňovat, jaké jsou tam v rozhovorech třeba možnosti. Tady je vidět, že Maximilian Drab použil nějakou svou schopnost na to, aby položil dobrou otázku. Zjistil jsem, že potřebuji se dostat pro další zásoby, protože tady jsme jich nezískali dost a můžu se podívat, jak takový vlak jede. Je možné to udělat jak z tohohle vzdáleného pohledu, tak i zblízka. Sledovat, jak vlak si tady uhání krajinou, dívat se na jednotlivé vozy, co se v nich děje. Tady na začátku ještě není potřeba se tolik starat o tu posádku vlaku, protože ten vlak je připravený, dál už to bude náročnější. A? Tady jsem potkal generála Rudé armády, se kterým si major Gazdík promluví. A i když mu rudý generál vyhrožuje, tak major Gazdík se nenechá zastrašit. A major rudé armády naštěstí ustoupí a my můžeme zkusit prohledat okolí vesnice. Vyberu všechny mé vojáky, které tady mám k dispozici a pošlu je do akce. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Hledám kryt! Červení nechali pár dědničanov na žive. Myslím, že potrebujú pomoc.
čekám. Je to jen škrábečí. Tak, teď mám za úkol vylečit jednoho vesničana. Zovím mu tady nějakou lepší pozici. Jdu do krytu. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nije jsem zapojet do ruských záležitostí, ale... Červení na nás zaútočili už skôr a očividně. Tu nechystají nič dobré. Vlak prostě nemůžeme riskovat. Takže musíme jí zjistit, co se tu děje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho muset opravit, aby jsme se dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo tam. Tak, úkol je jasný, dostat se do tábora. Pokračuju, tady se radši budu krýt základami. Připravím si kulomet pro jistotu. Čekám na rozkaz. Hledám kryt. Rozhodně ne. Schovám se. Rozumím. Tak, přesouvám se dál. Podařilo se mi první nepřátelskou hlídku zničit. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Takže se mi vtrhnout na pozici nepřítele a pokračuju dál. Když si to Rudý mi jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Přepnu se moje vojáky do tichého režimu, aby se mohli plížit okolo. A dostat se k nepříteli. Nepřítel! Tak zkusím se nenápadně přiblížit tady k nepřátelům. Naštěstí mi tady pomůže i taktická pauza, a pomocí které se můžu podívat, jak jsou tady kryty, co se děje a jaký je třeba rozhled nepřátel, který je znázorněn jen červeně. Takže se nenápadně přiblížím tady za chládu. Připravím se. Co se děje? A spustím palbu. Dobré. Keď teraz máme tu hnusnou věc za sebou, pozrieme se, aká zlá je situace. Ano. Podívám se. Našla jsem opravářskou sadu. Tak, získal jsem opravářskou sadu a můžu pokračovat. Zaujímám pozici. Přesně tak, pane. Ano, pane. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Opatrně pokračuj dál. Snažím se hledat pozice v krytu. Musíme jich zastavit. Neexistuje nic, co by je zastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Tak, podle rozkazu tam hodím granát. Ano, pane.
Ten most vyzerá jako dokonalé město na prepadnutí. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďaleko hľad? Tak, teďka se mám podívat, proskoumat, co je na druhé straně. Je tam velká posádka rudé armády. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co pro to. Vaše rozkazy, pak kryjem se. Co se děje? Jdu do krytu. Počúvám. Jdu to kvůli. Som tu. Tu sú! Bráňte sa! Protivníci naběhli do mé připravené pozice, takže jsem je mohl jednoduše eliminovat. Poslední utíká. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostralecký útok a postaráme se, aby ty hajzly zaplatili za svoje zločiny. Využiji podpory z obrněného vozu. Aha, jako to bůcha. Přišli jsme si pro zásoby na cestu. Vezmeme jich. Aby pak nemel těl to. Ty zásoby se mi velmi brát nechce. Červený jich určitě ukradli tým dědinčanům. Vesničané jsou mrtví. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Tak se podíváme, co tam je. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Pojedeme do srdca Siviry a... Zima se blíží. Pokračujte. To je uhlie. Skvělé. Palivo je ta najcennejšia surovina na našej ceste. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo. Ovšem, v dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v bojomete dvojde municia, je to len bremen. Jednoducho by som privolal dělostrelecký útok. Tak, podařilo se mi zachránit nějaké další legionáře a tady po konci téhle mise už to asi můžu ukončit. Jo. Děkujeme, Petě. Jím, potěším. Předěším domů, až se to zahraju. Díky moc. Děkujeme. Děkujeme.